Ahoj, děti! Probíráme stranu 31. Propočítali jsme se již ke třetímu cvičení. Zadání, jaké pak krátké počítej. Jo, tyhle ty příklady, kde musíte v tabulce vyhledat políčko A1. Pamatujete? Tak jenom připomeneme. A1, řádek A sloupeček 1, kříží se tady na tomhle políčku, kterému říkáme A1 a je zde zapsáno 26, takže zapíšete 26. Přejdete na druhého sčítance, ten má souřadnice A2, takže A2, tam kde se to kříží, je políčko A2 a tady je 6. Takže počítáte příklad 26 plus 6. Rozumíte? Výborně. Přerušte video, vyhledávejte jednotlivá políčka a počítejte. Tak fajn, děkuji, všechno jste vypočítali. Nyní řešení. Tak první příklad, který jste počítali, 26 plus 6 rovná se 32. Tak druhý příklad, tam jste. Nejdříve museli vyhledat A3 políčko, takže A3, 27, plus B3, B3, tady se to kříží, plus 7. Tak výsledek 34. A dál jste pokračovali. Vyhledali jste, 27 plus 3 rovná se 30, vypočítáno. 4 plus 27, pozor, možná, že vám pomohlo, že jste si to takhle otočili. 27 plus 4, 31. Máte zkontrolováno? Výborně, takže děkuji za perfektně provedenou práci.